Tak, ženy pánové, vítám vás všechny u další epizody z novinky jménem City Skylines 2 na tomto kanále. A na rovinu říkám, dneska na nás čeká opravdu spoustu práce. Protože v minulé epizodě jsme se posunuli opravdu daleko. A to kvůli tomu jsme konečně začali nějakým způsobem budovat naše MHD v tomto nádherném městě. Které nám zajistilo, že obyvatelé nemusí tolik používat auta, a my nebudeme mít tolik nějakým způsobem zacpané silnice, což se nám opravdu v celku dosti bude do budoucna hodit. No ale samo sebou by to chtělo nějakým způsobem okořenit. A to tím, že samo sebou začneme nějakým způsobem budovat taxíky. Taxíky mají jednu obrovskou výhodu. Prostě na rovinu říkám, máte taxík, přijde tam člověk, hele řekne, chci prostě odjet, chci, abys mě odvezl sem, tak máte opravdu úžasnou výhodu toho využít, protože samozřejmě ty taxíky vám vydělávají peníze a plus lidi častokrát MHDčkem nechtějí jezdit a taxíky jsou pro ně úplně perfektní řešení. Což znamená, že si tady dáme nějaké taxíky, které nám zajistí do budoucna finance, plus samozřejmě lidi tady budou aspoň nějakým způsobem mít možnost být odvezeni do práce taxíkem. Což je podle mě úplně perfektní, protože nám to do budoucna dá nějaké finance navíc. Ale chtělo by to nějakým způsobem depo, které nám samozřejmě v tuto chvíli dá aspoň na co navíc jako třeba lidi. A přidáme se nějaké taxíky a těch tady máme opravdu hodně, protože chceme mít více taxikářů, což by se v celku mohlo do budoucna určitě vyplatit. Ale teď to bude chtít další elektriku, v podobě právě větrných turbín, které nám zajistí, že dostaneme aspoň nějaké další samozřejmě obyvatele do našeho města. Pokud nám dojde tady elektřina, tak jsme totálně v prdeli. A tohle je jediná věc, jak tomu můžeme zabránit. Problém je, že tady lidi, kteří tady bydlej, nechtějí chodit tímhle borcům. A můžete vidět, že jsem úplně nasraný, že prakticky zaměstnanci nebo jako lidé, kteří nějakým způsobem nechtějí do toho jeho obchodu chodit. Což nechápu proč reálně, ale tak jako hold stane se no. Prostě ne každý obchod ti bude vydělávat obrovský prachy. A ne do každého obchodu budou lidi chtít chodit. Hlavně samozřejmě máme tady docela dost velký množství těch lidí, tak já nevím, co tady jako máte za problém. Jako tady máme hromady a hromady a hromady jako zaměstnanců. A hromady a lidí ty vole, tady byste neměli mít vůbec žádný problém s těma lidma. Tady máte normálně 3000 lidí ty vole. Já tady zruším ty baráčky. Normálně tyhle ty ekonomický, abyste drželi hubu. Protože mi to přijde úplně stupidní. Jak mi ta hra říká, a tady nemáš, vole, žádným způsobem lidi, kteří by chtěli samozřejmě určitě nějakým způsobem kupovat zboží. To je strašné, ale nakonec tady prostě třeba tenhle vydělává, tenhle taky. Tak nemáte prodávat auta, volové. Tenhle prodává textil, tenhle prodává papír, tenhle prodává jídlo. No tak logicky, že vám to nebude tolik vydělávat, když prodáváte 30 věcí vedle sebe, volové. Tak hold, jako váš problém, ne můj. Já tady aspoň budu moci sem nějakým způsobem zařídit to, že sem dáme další industrializaci, která sem bude prakticky jako trošičku jako být na oko. Ale popravdě mi to aspoň přidá nějakým způsobem další jako lidi do mého města. A za druhé, jako podle mě to pak funguje 30krát lépe, když tady aspoň něco takového máte, protože vám to dá aspoň finance. Plus lidi budou samozřejmě mít aspoň nějakým způsobem daný, že budou mít možnost si samozřejmě zakoupit třeba zboží v podobě konkrétu nebo kamene. A na rovinu říkám, jako je v celku potřeba, abyste tady měli industrializaci. Sice to je takový hnusný, že máte industrializaci přímo vedle vašeho jako baráku, ale zase jako podle mě to není až takový problém jako reálně. A za druhý jako jim to podle mě nebude dělat vůbec žádný problém. Tak, dáme si tady v tuto chvíli nějakým způsobem další lidi. Můžete tady další tady ty kvočny. Můžete tady dokonce i dát tady tohle, takže můžeme udělat vlastně, že sem dáme nějak aspoň trochu funkční další ekonomiku v podobě právě že možného, nádherného, fungujícího průmyslu, který nám dá všecko možné, co budeme chtíti. A to právě že farmy. Ty farmy nejsou úplně perfektní, jo? Nejsou to perfektní věci. Ale pořád to dává jídlo a to je paráda, protože to v celku chci. Abych měl žrádlo, což bude v celku docela dost důležité pro mé město a do budoucna, ale já můžu pěstovat bavlnu, volové, no já můžu pěstovat bavlnu, ty vole, ze mě bude jižan, já budu normálně pěstovat bavlnu, ale potřebujeme otroky. Tak, další,
samozřejmě farma, protože proč by ne, tady dáme teda ty obilniny, který budou si vydělávat trošku míň, ale zase tady budeme mít aspoň víru v tom, že oni si proto budou moci tady lidi zajít, takže já tady ještě napojím a získám ještě více samozřejmě prostoru. Tenhle ten borec, který tady je, funguje taky na tom způsobu, že tady má docela dost místa, tak to místo využijem, protože proč by taky, že jo, ne. Tak využijeme všechno místo, což nám dá aspoň trochu funkčnější systém a plus samozřejmě lidi tady budou moci aspoň nějakým způsobem nakupovat. Samozřejmě obilí a jako popravdě ti zaměstnanci to v celku vezmou dobře, můžou pracovat tady na zahradě normálně. Plus samozřejmě to je čistá ekonomika v podobě tady těchto věcí a lidem právě že docela vyhovuje, když můžou chodit normálně na pole. Takže určitě si dáme nějaké polnosti, které mi zajistí. A tady se není tohle propojení. Proč? Proč to tady není? Proč to tady nefunguje zase? Z jakého důvodu? Mám na to jako kliknout tady? On zmizel barák. Mi poser. Tak zrušíme to tady a sem si pak něco dáme, ale zatím tady dáme jenom aspoň trochu funkční něco, což by nám mohlo tady dávat aspoň další farmy, ale opravdu tohle by bude tady stačit, už budeme tady farmičku, ale tak máme farmičku na další resources, takže dáme si tady hele takhle, dáme si takhle, dáme menší farmu, která nebude žrát tolik peněz, moc doufám, že nebude. Ne, ono se to napojilo! Ne! Když se to napojí, tak se to pak počítá jako jedno. Tak. A už by to mělo fungovat, ne? Už byste měli mít dostatek farem. Tak získáme aspoň nějakým způsobem další potraviny do našeho města. Já si sem dám pak ještě industrialnost, která mi dá peníze, že jo? Takže dáme tady industrializaci. Vím, že bych to neměl dělat, jo, ale pořád potřebuji industrializaci a tohle je jediný místo, kam to můžu prcnout, takže dáme to takhle krásně. Naše už město se pěkně rozrostlo. Na rovinu říkám jako podle mě paráda. No, můžeme si tady dát aspoň nějak jako trošku funkční třeba tohle, že máme tady, a můžeme to tady nějak vylepšit, můžeme to dát tady v Pinewoodu, Pinewood, ano, v Pinewoodu dáme teda, že budeme mít tady parkovací free, roadside parking fee, ne, dáme tady retardéry, dáme tady recyklaci a dáme tady v tou chvíli heavy traffic ban, že tady nebude jezdit heavy traffic. Tady samozřejmě dáme nějakým způsobem další rezidenční zónu, tato rezidenční zóna, kde bydlejí právě že vysokoškoláci, bude nějak takhle tady, což by jako za mě mohl být docela dobrý plán, jak si tady udělat malou rezidenci, tak. A tohle bude Strawberry Down, kde bude také recyklace, budeme tady mít ekonomický situace, bude tady samozřejmě tohleto a dáme tady v tuto chvíli parking fee na tyhle baráčky, takže dáme tady, hele, uděláme hopla, tak, tady to pěkně propojíme, tady bude další čtvrť, taková ta ekonomická čtvrť, což je ten spring, tady dáme ekonomika, dáme tady tuhle chvíli tohle, nějaký retardér, nebo retardéry, tady asi moc ne. Máme tady recyklaci jenom. Tím pádem lidi budou recyklovat a budeme mít právě že možnosti nějaký. Ty vole, mi tady úplně snížil se rozlišení, jak to nedává ten engine. Hustý, hustý, hustý. Tak, potřebujeme ambulance. Ambulance už nestíháme, pánové. Budeme potřebovat další ambulančku, jak to koukám. Protože opravdu jako fakt nám nestíhají ambulance. A tahle ambulance by nám mohla pomoct. Takže dáme tady ambulanci, která to tady zrychlí krásně. A chtělo by to potom sem dát i hospital, který nám zajistí, že lidi budou právě že možnost mít si nějak jako zaměstnat v té práci ještě lépe. Možná bych tady mohl samozřejmě nějakým způsobem zase rozšířit tyhle ty další ekonomické možnosti, takže tady trošku jako vylepšíme naší silnici a uděláme tady hezky krásně nádhernou další cestu, ve které můžou lidi tady pracovat a jako by pracovat, no, tady budou prostě baráky, jo. A dáme tady aspoň ekonomickou nějakou část, takže dáme tady ekonomiku, která nám dá právě že docela dobrý zákazníky tady. A zde by mohlo být právě že medium density housing, kde samozřejmě lidi budou moci mít paneláček, který je docela úplně úžasný. Tak, a dáme tady low renty ještě, to může být low rent, kde budou právě lidi bydlet v těch nejdůležitějších panelácích, ale pořád je to docela fajn. A co to tady máme? Crime scene! Jajajaj, dáme pánové, crime scene. Dobře, tak mám tady normálně zloděje. Huste, ale já potřebuji, víte co? Vystavit si tady vilu, která bude přímo zde. Tady v této části uděláme vilku. Tady bude mít vilu, která bude vypadat hezky a bude úžasná. Takže si ji dáme tady pěkně sem. Tady mít vilu a vedle toho postavíme něco lepšího. Ale tuhle tu věc dáme, dámy a pánové, dáme ji sem. Protože proč by taky, že jo, ne? I když mohl bych jít dát taky sem, že jo, tadyhle. Tak, dáme tady pěkně baráček, který bude přímo tady.
lidi k němu budou úplně happy, že tady mají normálně barák vedle sebe. Když teď jako lituju v celku lidi, kteří žijou tady, že jim tady nebude vůbec svítit sluníčko. Ale pořád je to docela v pohodě, jo? Budete mít takový ten levný byt za 20 000 korun, garzonku, chápeme se. Určitě víte, co myslím. Takže tak, a máme tím pádem aspoň zajištěno, že se nám trošičku tady zlepšil náš ekonomický průmysl. Tady se nám vystavili ty nejhnušnější prostě baráky, které fungují jenom prostě jako bytovka pro pár lidí chudejch. Ale furt je to docela v pohodě, kvůli tomu, že za prvý je to potřeba. Za druhý, lidi tady prostě budou chtít normálně fungovat. A za třetí, tyhle ty idioti, kteří tady žijou, já budu se zrušit ty baráky. Já teď prostě musím vystěhovat normálně. Já musím tady postavit nějaký paneláčky nebo něco takového, protože oni ty lidi, kteří tady jsou, oni nestíhají platit. Tak já tady dám normálně tyhle baráky, které tady budou klasický. Ty úplně nádherný řadovky, který úplně všichni milujeme. A strašně bychom jim chtěli žít, jo. Takže dáme si tady aspoň nějaký baráky sem. A ti lidi tady aspoň bydlej, protože chtějí tady bydlet. Což je podle mě paráda. A za mě je to úplně úžasný, že někomu se chce bydlet v těchto barácích. Tady dáme ty klasický baráky, kde lidi taky samozřejmě chtějí bydlet. Takže dáme si tady aspoň ty normální baráčky, ve kterých samozřejmě lidi budou pracovat a fungovat. A dají nám aspoň trochu funkční ekonomiku další. Což jako za mě je podle mě úplně úžasná situace, když to tady uděláme. Dáme si sem samozřejmě ty a tady lidi furt nadávají. Já nemám zákazníky! Tak nemáš zákazníky a co mám s tím dělat, vole? Co mám s tím dělat, že nemáš zákazníky, že jsi takovej tupec, že nedokážeš udělat vlastně ani vůbec žádným způsobem tvý město vůbec výdělečný. Já to nemůžu. Jsi takovej idiot, že nemáš zákazníky. Co mám s tím jako dělat? Dám se jako stoupnout normálně na hlavu a nevím co? Jako nevím, co tady ode mě oni chtějí pořád. A máme další level, dáme pánové, další level města. Dobré, další level města se v celku hodí. Dáme se ještě nějaký parky, tím pádem to tady zlepšíme. Tuhle tu část města. A zase tady lidi chtějí bydlet v těch malých barácích. Ty vole, já si z nich zblázním, oni všichni chtějí bydlet v tom malém baráčku. A nikdo nechce bydlet v těch velkých. Má já si z toho zblázním. Jak je to možné? Tak já tady aspoň udělám tu ekonomiku tady. Tak, ty budou ty lepší barák, tady budou ty ekonomické části, kde lidi chtějí bydlet nějak, nebo jako nechtějí tady bydlet, víte, chtějí normálně fungovat. Že dáme tady ekonomiku v podobě těchto z těch baráků a tady si dáme normální baráky, protože tady normálně lidi chtějí, ne počkej. Jo, uděláme tady baráky normální, tady prostě budou normálně funkční baráky, ve kterých lidi budou chtít žít. Tady mrdneme panelák, protože můžeme. Takže sem dáme paneláček. Tak. Tady budou samozřejmě ty řadovky. Tak. A budeme to mít tak hezky udělaný. Tím pádem máme aspoň nějaký části města. Ambulance se nestíhá, jak to? Ambulance tady máme? Jednu. Ale nedává. Ona je úplně plná. Ne, ne, ne. Máme, ale máme tady autobusy, které jsou v pohodě. Jsou v pohodě všichni. Takže jako podle mě žádný problém. Jen by to chtělo, aby jsme rozšířili konečně naše město dál. Takže si dáme tady pěkně koupit místa. Který se budou hodit, můžeme udělat i druhou část. Tamhle nechci se tuchy posouvat. Když se posunu sem. Koupíme si to tady všechno, co je potřeba. A trošičku bychom mohli rozšířit naše město. Za mě parádička, když se mi to tady rozšíří, že? Tak, uděláme rozšíření. Takhle. Rozšíříme to takhle. Tím pádem rozšíříme naše město úplně perfektně. Tak je, jak je potřeba. Tak. Teď jsme to úplně totálně zničili, ale tady stejně budou ty malý bytovky, takže uděláme malý bytovky tady. Tak, tady je malá bytovka. Budou taky ty mini buzy. Taky ty malý baráčky, který prostě nikdo nechce, ale lidi tam chtějí kupovat bydlet. Tak, dáme tady aspoň nějaký samozřejmě větší baráky, nějaký paneláky. Tak, a chtěl by to dáme pánové školu další základní, protože tohle to už nestíhá. Takže tady dáme základku, která bude přímo tady. I když vlastně mohli bychom ji třeba dát sem, protože bude aspoň lepší. Nebo tady dáme parkoviště, tady dáme. Tak. Tím pádem lidi tady budou chtít pracovat, chodit do školy. A když se budou lidi chodit do školy, tak to bude v celku fajn. Protože pokud budou lidi chodit do školy, tak to bude v celku výnosné. Kvůli tomu, že pokud budou lidi chodit do školy, tak se tady budou chtít stěhovat lepší budovatele a nějakým způsobem lepší samozřejmě fungující žáci. Což za mě je úplně parfakta. To je perfekto. Je perfekto, že tady budou bydlet normálně efektivně fungující občané. No, vypadá to lidi na to, že samozřejmě v tuto chvíli nějakým způsobem se lidi tady chtějí chodit do práce, takže budeme potřebovat další ekonomický baráčky. Ty zdenujeme pěkně tadyhle nádherně industriál, který bude přímo tady, tyvo, tady bude hromady industriál.
Jo, já si to zešílim. Jak je vůbec možný, že lidi chtějí tolik industrializace? Normálně já si připadám, jak za industriální revoluce tady. Ale zase aspoň máme nějakým způsobem pracovníky, kteří budou chodit do práce a vydělávat nám ty nádherný penízky, který nutně potřebujeme. Takže úplně parádička. Já jsem ještě tak rozšířil tady nějaký samozřejmě ulice a dal nám tady další lidi. Bohužel to pořád nestačí, oni jako chtějí tady bydlet, ale pořád je to pro ně takový menší problém, protože tady musí platit velký daně. A já si pamatuju, když jsem hrával SimCity 1, ne, SimCity 5, tak v SimCity 5 bylo úplně úžasný, jste vlastně mohli dávat daně všem, bez toho, to, že člověk tam prostě chtěl mít daně, tak je tam prostě dál. Ale fungovaly trošku jinak, protože nefungovaly vlastně jako tady, ale fungovaly tam na způsob toho, že vy jste měli daně a ty daně fungovaly tak, že lidi vlastně jakoby fungovali ve stylu toho, že jste neměli tu možnost normálně jakoby fungovat na ten způsob, že jste měli prakticky jenom jakoby obyvatele a tak dále, ale vy jste tam měli, že vy jste, když jste chtěli dát daně, tak ty daně fungovaly na způsob toho, že vy jste lidem dali sice daně, ale ty daně byly braný ve stylu toho, že jste mohli dávat daně velkým barákům, malým barákům, jednotlivcům a tak dále. A to bylo strašně hustý. A tady to není, což je docela škoda. Brvo mě to teda tam víc, ale zase jako hold, doba se posunula a tady mi to nějak jako extra nevadí. Takže já budu potřebovat další industrializaci, podobě orečka. Můžu tady těžit ore? Já můžu těžit ore! Pánové, můžeme si koupit tady baráčky další tyhle. Nějaký další místo a pak chcete vytěžit diamanty normálně, jak v Minecraftu. Myslím, že ano. Tak, necháme tady dostat ty baráky. Budeme potřebovat hromady a hromady lidí. A já doufám, že se nám postaví ty malý medium houses, protože bychom jako v celku chtěli, aby jsme tady měli docela dost medium. A zase si tady stěžovali. Zase tady brečí. Zase tady brečej nad tím, že nemá zaměstnance. Teda nemá zákazníky. To mi je úplně jedno, kamaráde, že nemáš zákazníky. To je prostě tvůj problém. Tak mi tady nebreč. Tak mi tady prostě nebreč, kámo. Je to tvůj problém. Tak se s ním jako trošičku poper. Nemáš zákazníky, najdi si ekonomicky nějakou funkční ekonomiku. Třeba prostě zajistí, aby lidi mohli mít prostě možnost chodit třeba k tobě za levnějšíma cenama. A máš to. A nebudeš muset brečet. To je prostě důležitý pro ně. Ale oni ne. Oni nebudou investovat do marketingu, to chceš po nich moc. To chceš po nich extra moc, dáme pánové, to chcete po nich strašně peněz. Aby do toho investovali. Což já dál nebudu, že jo. A dám si tady normálně householdy. Tak, household, tak. Household, household. No mají teď vypadá jak pomalu ve těch, ve nesimilíkcích. Jak vás se jmenovala ta hra? Ne, ve Spider-Manovi, jasně. Ve Spider-Manovi byly taky takový ty malinký čtvrtě, ve kterých bydlili ty chudí. Ale vlastně oni to chudí nejsou, ale ono co to bere jako chudí, že jo? Vy máte barák, který má 4 pokoje, ty vole. Má tam prostě koupelny dvě, ale jste chudí. Vy jste v Americe pak chudí, že jo? Ale ne. Ne, normálně. A já dostal achievement. Paráda. A jako proč mi to nestíhá tady normálně ta firma? Proč mi nestíháte tady normálně fungovat? Proč se jako nestíhají ty elektrifikace? Jako to jsem využil až moc elektřiny? Nebo jako co? Jako jak je zima, tak to nedává? Nebo jako já nechápu, co tady děje? To jako nepochopím. Možná to jako, jo, ono to nefunguje. Ono tady jako nedává elektřinu teď. Aha. A proč jako ne? Jakože to není napojené? Nebo jako co se tady děje? Napojí se? OK, a teď to napojíme, takhle sem. A nebude to fungovat, ne? Jo, už to funguje, dáme pána, už má zase elektřinu. Nádhera. A už nám to pěkně vyrostlo. Vypadá to v celku fajn, že to tady roste. Samozřejmě by byl nápad sem dát nějaký parčík aspoň, dog parky. Možná i tu plazu. Dáme takhle plaza sem. Možná, ne, dáme tam malinký parčík, tak. A dáme sem tady tohleto. Což bude v celku další park, který nám tam Dave dát. Až tady máme ty parky, tak možná se začnou stěhovat lidi. Ale oni tady pořád chtějí, aby tady bydleli ty malí lidi. Prostě ty nejmenší baráčky byly tady a všechno. A můžeme stavit highway, paráda. Takže dáme tady highway, což je v celku fajn. Dáme si tady samozřejmě nějakým způsobem vylepšení našeho města. Dáme tady sport parky, large parkies. A samozřejmě můžeme tady dát i dokonce post facilities. Server farm. Oh! Máme Microsoft tady, budeme mít. To je dobré, telekomunikační tower, dáme taky. Milestony, jasně, to už jsou milestony, to nepotřebujeme. Ale my budeme potřebovat tady round buttony, large silnice, tak a máme to. Tím pádem máme nějaký základy,
a můžeme si samozřejmě udělat telekomunikační sítě, což bych jako docela dost rád, protože to pokryje celé to město, takže tady pěkně hodíme jednu telekomunikační síť, to bude hrdové Žižkov, ty vole. Tak, dáme tady Žižkáč, nádherný, a máme tím pádem aspoň něco navíc. Můžeme dokonce i hodit server farmy, které mi budou dávat prostě to, že... Jsou takový prachy normálně. Radio, ok, můžeme dát tady rádiovku, která mi dá aspoň něco navíc, že tady budou lidi to, ale už tady jako stačí tato jedna anténa, která mi dává prakticky pro moje město nějakým způsobem signál. A lidi by tady samozřejmě mohli se, proč tady furt jako chtějí lidi bydlet v těch malejch? Já fakt jako nechápu, že mi tady všichni chtějí bydlet v těch nejmenších barácích, že jako fakt nikdo nechce bydlet v tom obrovském baráku a všichni prostě chtějí, tam je nějaký boom prostě normálně ekonomický, že mají prachy na ty baráky, na který jako lidi šetří třeba jako i 40 let, chápete? Na takový ty normální baráčky, kdyby jako bydlí vaši babička, váš děda, tak oni jako tady chtějí v tom bydlet, no. Takže docela jako hustý, ty vole, jsem nečekal. Tak dáme taky základy. A tady dáme tady nějaký ty baráky, které tady prostě budou. Takže dáme tady prostě vopa. A máme to tady. Ne, pánové, máme další baráčky. Tady prostě budou bydlet lidi v barácích, v svých předměstích, ale i tak je to prostě důležitý pro nás, protože nám to prostě dá aspoň trochu více obyvatel, který jakoby tady budou chtít bydlet. A za druhý chce to další ekonomickou tu, další ekonomku, nebo ne ekonomku, prostě normálně funkční baráky. A chce to tady prostě normálně fungovat, takže dáme tady tady tohleto. A tady si uděláme, dáme pánové, další industriální zónu. Tahle industriální zóna tady bude, protože potřebujeme peníze. A jak nejlépe peníze získat? Normálně, budeme mít tady tuhle industriálačku, ne? Kde prostě lidi budou chtít pracovat, budou tady mít industrializaci a můžu stejně pěkně pak dojít. Kde by prostě chtěli. Ale já potřebuji, to bylo napojený na dálnici, takže dáme tady na dálničku. Bude ta dvouproudovka, tak. Takhle, tady pěkně napojíme a bude tady. Tím pádem lidi si budou moci normálně rychle zajít sem. Si bude hrozně, ale furt to tady máme. Takže si můžu pěkně tady zajít pak do práce, normálně na ekonomku. Zajít si prostě do těch továren, abyste tady mohli to, můžeme tady jako dát zákazníkům třeba jednu. Můžeme tady dát jako dvě ty industriální bloky. Nebo nějaký ty merchandise bloky. No a vypadá to, nevím, pánové, na to, že jsme se v celku posunuli na mě jako, naše město jako funguje, no. Takže jako podle mě paráda. Ale furt je to docela dost malý. A já fakt nechápu, proč lidi chtějí bydlet v těch malých barácích pořád. Oni mi tady úplně žebrají o ty malý baráky, vidíte to? Úplně. Já chci ten low density! Yes, já chci úplně bydlet v tom nejmenším, co existuje. Já chci prostě bydlet v tom nejmenším. A on to je docela průser, protože jakoby než se k tomu dostaneme, tak to chvilku potrvá, že? Aspoň, že mám ty paneláčky tady. Já si vůbec stěžuju na to, že nemají prostě ty renty. Ty vole, tady je hromady zákazníků. Vůbec žádný problém by s tím neměl být, ale oni si stěžujou. To je strašné. Tak, taxík. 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 Tak, a tady máme taxíky. Protože když tady jezdí taxíky, tak nám to dává právě ty peníze, které potřebujeme do naší ekonomiky. Jdeme teď do mínusu, ale to není až takový problém. Ale pořád, ty vole, to jede pomalu a jistě. Což mi celku jako líbí, no. Jako podle mě docela to bude hezky, město. A jako na rovinu říkám, podle mě to vypadá už celku v pohodě. I když samozřejmě lidi tady furt chtějí ty low renty, já nevím proč vůbec, jako, ale... Tak jako co se dá dělat, lidi prostě chtějí bydlet v těchto svých malých barácích. Což mi prostě dá, to se mi jako přijde trošku divný. A tak jako co se dá dělat, hol, teď jako tady nechtějí. Tak já se aspoň na tenhle ten baráček, který tady bude, tady tohle tu krásku, teda tady bude úplně jízdit, jo, úplně totálně, ale tady tenhle hotulek, co to je, hotel? Jo, je to European Garden, tady bude tady, protože ho tady chci. Já si to budu lidi nasraný, ale i tak mě to v celku úplně jako je jedno. Takže za mě úplně paradička, naše město se v celku posunulo a je to za mě perfekto. Takže nepánuji, já bych to viděl na to, že v tuto chvíli se s vám prostě rozloučím. Doufám, že se vám video samotné hry jménem City Skylines 2 líbilo. Pokud ano, nezapomeňte si dát like pod tím sdílením a samozřejmě pokud chtíte, můžete dát na kanál také finančně pomocí členství. Stejně jako dělají členi, který dát na kanál podporují každý měsíc. Nezapomeňte na to, že v pondělí začíná Foxhole, takže se máte na co těšit. A to je teda všechno, takže zatím a čaues!